Milí dámy a pánové a děti. Děti jsem řekl, protože pochybuju, že nás sledují nějaký dospělí lidi, což je smutný, když se člověk pomyslí, že nás sledují sami 13-letí kidi, člověk se pak cítí takový neuznaný těma dospělými, víte co? Ať se s vámi přihlásí ten, kdo teď sleduje video a je mu víc jak 20. Nikdo, jasně. Jsem šťastný, že nás sledují aspoň ty děti. Dnes si budeme přičítat z této pytle, hovadin, ty vole. Můžete mi prosím vás štáb vysvětlit, proč je tady Poláky tisíce a jedné noci? Počkej, na co si jako stěžuješ? Řekl jsi mi, jak to dělám rychle. Jak rychle? Tak jsi to měl dělat rychle a kvalitně. Stejně nás nikdo nesleduje, tak proč to dělat kvalitně? To ne, nemusím číst. Nic neříkejte. Tohle je asi nepoužitelný, tak já použiju tablet. Takže mám tu nový tablet a... Tati, zase jsi si půjčil můj tablet! No a? Ani budeme předstírat, jakože to je pravá knížka pytle hovadin. Bylo nebylo. Jeden slavný youtuber, nevěděl, co točit. Ano, všechny jeho skvělá, perfektní videa, všechny strašně moc sledovaná, byly perfekt, se skvělým nápadem, originální, nekopírovaná, jak se říká, no prostě nekopírovaná. Ten youtuber najednou nevěděl, co točit. Měl nápad, což bylo to hrozné, opravdu hrozné, neměl nápad. Tak si řekl, Honzo, co budu dělat? A tak si jen tak projížděl tátu starý notebook, kde dřív stříhal videa. A našel tam jedno staré video. 4 měsíce staré, spontánní video, které dřív udělal, se stříhal a pak si řekl, že je to strašná stračka. Tak si řekl, tak já ho sem dám. A taky, že dál. Milé děti, připravte se na tento spontánní příběh. Je o všemožných věcech, o tanci, o písničce, o selfie, takže samé inteligentní věci. Já se tady s vámi loučím, nenašel jsem košile, takže teď vypadám jako sprinter, ale to je jedno. Nebudu to tady dál prodlužovat, vy si užijte tu sračku. Tady je. Já jsem teďka u pytle hovadin a vidíte u naprosto spontánního vlogu. Intro! Dobře, to už stačí. Nejde mi to vypnout. Lidi, vítejte u dalšího vlogu. Tentokrát je to úplně strašně divný. Figurom máš kusy. Honzo, nikdo není doma. Můžeš natočit nějaký video. Najednou mě chytla ta písnička. Dostal jsem šíleně moc energie. Já nevím, proč mám tolik energie. Chtěl jsem udělat vtip, jakože proč mám tolik energie, že si štípu kokain, ale asi jsem si to neměl dělat u citronového hroznového cukru. Takže, aby jsme tu nedělali jenom samý hovadiny, tak by jsem taky mohl něco říct, něco inteligentního. Teď každý naše video je úplně strašně inteligentní, ani neřeknu inteligentní. Něco inteligentního, co třeba selfie, fajn, ty znám, tohle není vůbec inteligentní. Ale tak je to prostě blesklo hlavou. Rok 2014 je přece rokem selfie. A pokud nevíte, co to je selfie, tak si běžte zahrabat a na tohle video se nedívejte. Selfie je prostě fotka takhle. Nějak na Oscarech se nějaký celebrity vyfotili, ani nevím, kdo byl ten, co to vyfotil, a trhlo to nějaký rekordy Twitteru a najednou udělalo to bum, a to písnička, všichni si dělali selfie a prostě rok 2014 je selfie rok. Tak to bylo všechno, co mě napadlo na něco inteligentního.
pivo a nebo se nasadu. Takže konec tohohle videa. Chci říct, že určitě budou i nový videa. Vám tohle co líbilo, tak dejte like, vám nelíbilo, tak se prosím tomu vůbec nevyjadřujte. Já nesnáším negativní kritiku ani dislajky. A komentujte, odebírejte a čus.